Vítám vás u nového videa na kanále ZEK. Tentokrát tu mám pro vás další díl ze série TOP 5, ve kterém mám pro vás tentokrát připravené fakticky hodně samé zajímavé věci. Každý z nás asi máme oblíbený nějaký televizní seriál nebo film. A rozhodně bychom chtěli potkat nějaké seriálové postavy, které nebudete věřit, ale doopravdy existují v reálném životě. Speciálně pro vás, pro mé nejlepší diváky, jsem spustil druhý kanál s názvem Just Fun. Na tomto kanálu můžete najít ty nejzajímavější a ty nejlepší videa z celého internetu. Proto se tam hnedka podívejte a dejte mi tam ten pěkný odběr, aby vám neuteklo žádné nové video. Tak se bavte. Just Fun. 5. místo Blesk ze Zootropolis. Blesk je lenochod z filmu Zootropolis od Disney. Lenochodi jsou známí tím, že jsou nejpomalejší a nejlidnější zvířata na planetě. Blesk se tak stává tím nejrychlejším lenochodem na oddělení savčích vozidel. Dívka na této fotografii sice není lenochod, ale vypadá stejně jako Blesk a možná sdílejí stejným úsměvem stejné líné oči. Podobnost mezi těmito dvěma je téměř nerozpoznatelná. Je šílené, že člověk může vypadat jako animovaný lenochod. 4. místo. Edna z Úžasňáků. Edna je napůl japonská a napůl německá modní návrhářka z Úžasňáků. Je sladká a talentovaná, ale pokud jste někdy viděli televizní seriál Námořní vyšetřovací služba a znáte Lindu Hunt, tak jste si pravděpodobně všimli, že je stejná jako Edna. A toto si opravdu myslí spoustu lidí, protože charakter je opravdu založen na Lindě Hunt, kvůli její podobnosti a zvláštním zvykům. Část lidí si myslí, že je to jen velká shoda náhodného charakteru, který existuje v reálném životě. Myslím, že tyto dvě jsou si doopravdy velice podobné. 3. místo Scooby-Doo. Scooby-Doo je jedním z nejznámějších animovaných psů společně se Shaggym a ostatními přáteli. Scooby-Doo řeší děsivé záhady a pes na této fotce vypadá přesně jako Scooby-Doo. Jeho vlastník nosí stejné zelené tričko a červené kalhoty jako Shaggy. I když se nesnaží dělat cosplay, tak pořád tak vypadají. 2. místo Ned Flanders ze Simpsonů. Ned Flanders je dobrý člověk, je velmi náboženský a je často zapojen do společenských aktivit. Také vlastní speciální levácký obchod. Nedův dvojník má stejný účes, brýle, knír a skoro stejné oblečení. Nikdo není ten nejkrásnější Ned Flanders. 1. místo Elsa z Ledového království. Každá malá dívka sní o tom být princeznou. A pokud jde o Disney princezny, Elsa je snad jednou z nejoblíbenějších. Nejstarší dcera krále a královny je dětičkou trůnu. Všichni se o Elzu bojí, protože umí vytvářet leta sníh, který občas škodí lidem. Dívka v cosplay na tomto obrázku vypadá stejně jako animovaná postava Elsa. Jen doufejme, že nemá chladné srdce. Pokud se vám tohleto video líbilo, byl bych rád, kdybyste moji tvorbu podpořili palcem nahoru, odběrem a sdílením. To už ale fakticky všechno, tak se s námi loučí Zek. Čau čau.